V minulém díle jsme se věnovali požárům v domácnostech, které mají vůbec nejtragičtější následky. Většina obětí, která při těchto nešťastných událostech přijde o život, neuhoří, ale zemře kvůli nadýchání se toxických zplodin hoření, vznikajících při požáru. Z celkového počtu usmrcených osob je přibližně 40% usmrceno v objektech pro bydlení a ubytování. Důvodem takto vysokého podílu je skutečnost, že pokud člověk spí, tak jej vznikající požár nevzbudí, naopak dochází velmi rychle k otravě a následnému úmrtí. V domácnostech nebo bytech, kde jsou instalovány spotřebiče na plynná paliva, může dojít k úniku hořlavého plynu a následně k ohrožení lidského života otravou nebo výbuchem a následným požárem. Při výbuchu hořlavých plynů bývají důsledky velmi vážné. Při používání spotřebičů, ve kterých dochází ke spalování paliva, může vlivem nedokonalého spalování vznikat oxid uhelnatý, který je rovněž velmi nebezpečný. Příkladem tohoto je karma. Jednou z cest, jak preventivně předejít vzniku požáru, je vybavit si domácnost autonomními hlásiči kouře nebo detektory plynů, které akustickým signálem upozorní na vznikající požár. Lidé pak mají mnohem větší šanci situaci včas vyřešit. Od roku 2008 je zákonná povinnost instalovat hlásiče do všech nových a některých rekonstruovaných budov pro bydlení a ubytování. My však doporučujeme instalovat tyto hlásiče i nad rámec této povinnosti. Instalace je velice jednoduchá a zvládne ji téměř každý. Autonomní hlásič umístíme zpravidla na strop hlídané místnosti. Pro minimální ochranu se doporučuje instalovat hlásič do předsíně či na schodiště. Pro vyšší ochranu je vhodné instalovat hlásiče i do ostatní místnosti, jako je například obývací pokoj či ložnice. Tyto hlásiče mohou zachránit lidské životy. Jejich cena přitom není vysoká, lze je pořídit už za několik set korun. Detektor na oxid uhelnatý nebo hořlavý plyn umísťujeme vždy s ohledem na návod výrobce. Při umísťování je nutné zohlednit vliv oken, dveří, případně dispozici místnosti. Doporučujeme se o tomto poradit s prodejcem tohoto zařízení. Prodejce zařízení je zároveň povinen vám předložit průvodní dokumentaci. V případě, že prodejce vám nebude chtít poskytnout průvodní dokumentaci či poradit s instalací tohoto detektoru, doporučujeme obrátit se na jiného výrobce. V poslední době evidujeme případy, kdy hlásič požáru zachránil lidský život anebo majetek. Poslední případ se stal na začátku září v Šumperku, kdy majitel obdržel SMS zprávu o tom, že v jeho bytě hoří, a tuto zprávu podal na tísňovou linku hasičů. Prevence je velmi důležitá a Hasičský záchranný sbor Olomouckého kraje proto již druhým rokem spolupracuje se statutárním městem Olomouc na projektu, který má za cíl zvýšit bezpečnost občanů, a to odbornou instalací hlásičů kouře a detektorů nebezpečných plynů. Tyto hlásiče jsme instalovali do bytu seniorů a do budoucna budeme hlásiče instalovat do bytu osob se specifickými potřebami. Jedná se o osoby se zrakovým postižením nebo se sluchovým postižením.